Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na rusko-amerického spisovatele Vladimíra Nabokova a na jeho román Lolita. Vladimír Nabokov, dneska budu mluvit i stručně o autorovi, protože měl velice dramatický život. On se narodil v Rusku, vlastně do bohaté šlechtické rodiny, v roce 1899. A asi si dokážete spočítat, že vlastně když on byl čerstvě dospělý, tak přišla bolševická revoluce. A jeho rodina šlechtická samozřejmě musela z Ruska utéct. No a potom se dostali do Berlína, kde jeho otec byl vlastně zavražděn v divadle. Taky to byl zajímavý případ, protože on nebyl přímo cílem toho atentátu, ale vlastně vlastním tělem chránil toho člověka, kterého oni chtěli zavraždit, a sám přitom zahynul. No a později Nabokov, jeho manželka byla židovka, takže samozřejmě potom museli z Německa utéct před Hitlerem. A dostal se do Ameriky. A ve Spojených státech, až ve svých 56 letech, se stal slavným, když publikoval ten svůj nejznámější román Lolita. Jo, on do té doby taky psal, ale nikdy se úplně vyloženě neproslavil žádným svým dílem a živil se taky vlastně jako učitel literatury a entomolog. Takže to byl jeden z mála lidí, který by vám byl ochotný ukázat svoji sbírku motýlů a nic by za to nechtěl na oplátku. A co ještě bude zajímavé, tak taky ještě se živil tím, že on tvořil takové ty šachové úlohy. Že vytvářel ty situace v šachu, kdy máte prostě nějak rozložené figurky a máte za úkol dát mat ve třech tazích. A tak podobně. Tak ještě k Lolitě řeknu, že byla sfilmovaná dvakrát. Poprvé někde v 60. letech Kubrickem. Ta druhá verze tuším někde z 90. let. Ale jako obvykle, já ostuda jsem ani jeden ten film neviděl, takže si na něj můžete udělat názor sami. Zároveň Lolita očividně, pokud znáte ty filmy, tak víte a dovedete si představit, že ve své době to bylo kontroverzní dílo. Nabokov to vlastně publikoval duším v pařížském nakladatelství Olympia Press a to bylo nakladatelství, které se zaměřovalo na pornografickou literaturu nebo na erotickou literaturu. Takže to nepublikoval v žádném univerzitním nebo v nějakém vyhlasném nakladatelství, ale jenom v nakladatelství, které tisklo porno. A samozřejmě ten román vzbudil kontroverze jednak kvůli tématu, že vlastně sex s nezletilými dívkami je dodnes jedno z mála kontroverzních témat. Že? Postupně veškerá tabu už se vytrácí ze společnosti a můžeme mluvit prakticky o čemkoliv. Ale kdybyste prostě prohlásili, dejme tomu na kameru, na YouTube, a ne, že to někdo vystřihne, udělá z toho samostatné video sexuálními přitahy 12-leté školačky, tak byste se asi dostali do hodně velkých problémů. A kontroverzní byl Nabokov taky zaslouženě částečně. On to byl tak trošku sexista ze staré školy. Několikrát se veřejně dost nepěkně vyjádřil o ženách a především ženské spisovatelky nesnášel. A opět, samozřejmě nechci to zlehčovat, ale to tenkrát ještě byla relativně normální situace. No. Ale dnes už víme líp. A k samotné Lolitě už teda, jako vždy, velice stručně ději, ale ten román je dost dlouhý, takže nemám šanci vůbec jako ani naznačit nějaké hlubší struktury toho příběhu. Ale hrdina a zároveň i vypravěč tohohle románu se jmenuje Humbert, nebo nevím, jak se to má číst, on je původem Francouz, takže se nebudu pouštět do svých pokusů o francouzštinu a budu mu říkat Humbert, tak to vyslovuji konec konců i v angličtině. A takže ta kniha jsou vlastně jeho fiktivní memoáry. On je ve vězení jako starší muž a sepisuje vzpomínky na svůj život, které jsou nám podávané vlastně jako román Lolita. A ta kniha má dokonce i jakoby fiktivní předmluvu napsanou od nějakého editora nebo psychologa. Takže se to tváří částečně jako autentická literatura a ne jako fikce. I když potom je očividné, jo, on to nevydával, jako, že by předstíral, že to je autentické. Jo. To je prostě jenom forma podání příběhu. Jo, takže ten Humbert vypráví svůj příběh od mládí ve Francii až vlastně po dospělost. Ten pobyt ve vězení to rámcuje. Občas v tomto vyprávění je přerušené a vracíme se do současnosti toho vypravěče, toho Humberta, ale jenom velice zřídka se to děje. A vypráví teda o svém dětství ve Francii, kde se ještě jako dítě zamiluje spíš platonicky do jedné své kamarádky, která ale zemře nešťastně. A to v něm potom způsobí nějaké trauma, nebo jak se tomu říká, opět nejsem psycholog, a způsobí to u toho Humberta, že je sexuálně přitahován
vlastně jenom mladými děvčaty, tak mezi 10 a 12 lety ideálně v jeho případě. On jim říká ty nymfičky. Všimněte se mimochodem, že slova jako nymfička nebo lolita, z toho se staly normálně podstatná jména, která píšeme s malým písmenem. Můžete říct o nějaké předčasně sexuálně aktivní dívce, že to je taková lolitka, nebo i jinak se to používá. Takže takhle důležitý byl román Nabokův pro i vývoj jazyka a společnosti. No, ale abych posunul ten děj, tak potom stejně jako Nabokov, tak jeho hrdina Humbert se přestěhuje do Ameriky, kde se seznámí s vdovou jménem Charlotte, která ho sice kdo ví jak nezajímá, ale ta vdova má dcerku 12-letou jménem Dolores. A ta samozřejmě Humberta zajímá velice. No a aby teda Humbert mohl být té Dolores, které očividně říká Lolita, nebo i spoustu jiných hypokoristik pro ní používá, takže aby mohl být té Lolitě nablízku, tak se teda ožení za tu Charlotu. No a pak shodou velice, velice pro něj příznivých okolností, zrovna když ta Charlotte objeví jeho deníky a zjistí, že on je vlastně pedofil, pokud to tak můžeme nazvat, a utíká prostě to všem oznámit, taky srazí auto, což je podle mě trošku laciná klička příběhová, ale prostě to tak je. No a z Humberta se tak stává de facto opatrovatel nebo otčím Lolity a jediný, kdo se o ní stará. No a vyráží spolu na cestu po Americe, v tuhle chvíli je to taková knižní road movie. No a pak se toho spoustu stane, na chvíli se usadí v jednom městě, Lolita chodí do školy, ale jak říkám, nemám čas to řešit. Problém je, že je pronásleduje pořád nějaký záhadný muž. Vyjde najevo, že to je muž jménem Claire Quilty, a který se snaží získat Lolitu pro sebe a ona s ním nakonec uteče. A mezi tím samozřejmě ten Humber s Lolitou normálně mají sexuálně aktivní vztah spolu. A co jsem zapomněl zmínit, je to, že ta Lolita není úplně oběť. Ona vlastně začala spát s kluky už rok předtím, než ho poznala, už v 11 letech přišla o panenství a ona je ve výsledku ta, která Humberta svede, ne obráceně. I když to není tak, že on by se o to nepokoušel, jenom říkám, že ona jako v tom není nevinně v celé té situaci. No a ona nakonec uteče s tím Quiltym, což je nějaký režisér a scénárista a dramatik, ale potom zjistí, že on vlastně ji chtěl jenom získat, aby pro něj točila pornofilmy, a když ona to odmítne, tak ji ten Quilty opustí. No a už skoro v závěru, 18-letá Lolita tuším, napíše Humbertovi po letech, že by potřebovala peníze, tak on za ní přijede, zjistí, že je těhotná a on se ji snaží přemluvit, aby se k němu vrátila, ale ona to odmítne a Humbert v šílenství zastřelí toho Quiltyho a odchází a samozřejmě skončí ve vězení, kde teda píše ty své memoáry. Pak se taky dozvíme, že i Lolita umřela při porodu toho dítěte, které mimochodem měla ještě s někým dalším. To neměla ani s Quiltym, ani s Humbertem. Jo, takže tohle tak jenom velice stručně nástřel děje. Zároveň platí, že přestože Lolita je kniha z roku 1955, tak nese už celou řadu prvků postmoderny, nebo prvků postmoderního románu. Ale především tím, že tam jsou ty tradiční postmoderní vrstvy. Zatím, že ta kniha je dostatečně atraktivní a zábavná i pro, řekněme, rekreačního čtenáře, který od té knihy nic neočekává, ale zároveň je tam ukrytá i další vrstva. Jo, různé citace nebo narážky nebo aluze na jiná literární díla. A součástí té postmoderní poetiky je taky, že je ten proces mystifikace. Že ta kniha se tváří, že je něco, co není. Že se tváří jako memoáry a že tam je ta předmluva. To je taky postmoderní postup. K čemu se ještě vrátíme, je ten koncept nespolehlivého vyprávění. No, ten Humbert vykazuje prvky nespolehlivého vypravěče, opět postmoderní postup. To známe prostě od autorů, jako je Chuck Palahniuk nebo že Sapkowski. Jo, takže tohle je taky. Ale zároveň tady byste mohli namítat, že vlastně tenhle román vznikl někdy 20 let předtím, než byla vůbec definovaná postmoderna nebo postmoderní situace. Jo, o tom už jsme taky mluvili v díle o Lyotárovi. A tady je opět ten starý problém, který zmiňuju pořád dokola, jestli můžeme řadit texty k žánrům nebo ke směrům filozofickým nebo literárním, které vznikly až několik třeba desítek let později. No, tohle je problém s Kafkou, který se řadí k existencialismu, nebo s Nietzschem,
to se ten se taky považuje za nějakého jako předchůdce postmoderny a i se taky řadí k existencialismu. Jo, a tady těch případů je spousta. A jo, záleží to na každém. Mě v poslední dobou hodně zaujala ta takzvaná synopticko-pulzační metoda. Teďka jenom okénko, které je pro vysokoškoláky nebo pro starší a pokročilé. Takže pro maturity tohle můžete přeskočit. Ale synopticko-pulzační metoda je způsob přístupu k dějinám literatury. Tuším, že první s tím přišel profesor Zajac ze Slovenska. U nás to nejvíc proslavil Dalibor Tureček, který to použil na definici romantismu. A tahle metoda zkrátka pracuje s tím, co jako většině, myslím, bohemistů nebo i učitelů češtiny přijde očividné, ale zároveň třeba na školách, myslím, se s tím pořád nepracuje. Totiž, že jakákoliv literární epocha se nedá ohraničit nějakou konkrétní dobou. Prostě, když se mluví o moderně literární, tak vždycky se řekne a začíná s Baudelairem v polovině 19. století. No pak jsou jiní autoři, který zase říkají, že zkrátka začíná už na začátku 19. století u Heinricha Kleista, tam taky se dají nalézt prvky modernismu. No a tady ta synopticko-pulzační metoda, ta prostě pracuje s tím, že musíme počítat s tím, že nějaký jev trvá v čase a někdy je výraznější a někdy je méně výrazný. Takže když zůstaneme u té moderny, tak můžeme začít někdy v 16. století a ta linie bude úplně rovná, tam nebudou žádné stopy modernismu. A pak najednou na začátku 19. století u Heinricha Kleista nám to začne trošku komítat a potom, když budeme u Baudelaira, tak to bude lítat jako šílené, že? A pak zase prostě v současnosti už se to bude jenom tak kmitat, protože moderna už v současné literatuře je zastoupena málo. Ale je. Jo, serialismus pořád ještě existuje. A pokud chcete namítat, že serialismus není moderna, ale avantgarda, tak avantgarda je jenom vyhrocená forma moderny. Že? Takže. Ale to bylo jen tak na okraji. Zpátky k Lolitě. Jo a samozřejmě, proč jsem o tom mluvil. My můžeme to též udělat s Lolitou. Říct, že to je prostě předchůdce postmoderní literatury nebo nějaká protopostmoderní literatura. Jakkoliv to chcete nazývat. Ale opět, tak říkám, to bylo jenom na okraji, takže zpátky k Lolitě, teďka zase maturita, k formální stránce. Mně se moc líbí, co o tomhle napsal Martin Amis, autor, kterého jsem taky už tady jednou zmiňoval, tuším v souvislosti s jeho románem Šíp času. Tak Martin Amis napsal, že z formální stránky je Lolita něco jako kulturista, který to svoje tělo vypracovává jenom kvůli nějakým estetickým potřebám, aby to dobře vypadalo, a ne proto, aby prostě byl silnější a měl tak třeba snazší práci fyzickou. Jo, on říká, že totéž je vlastně Lolita, že je to jenom taková formální snaha vytvořit co nejkomplexnější tvar, ale že často to tam ani nehraje tak důležitou roli pro samotné vyznění toho románu. Na druhou stranu ten týž Martin Amis prohlásil, že Lolita je vlastně nějaká metafora totality, totalitářství, a spojoval to s tím, že Nabokov utekl ze Sovětského svazu a tohle už je podle mě zase takový trošku jako vulgární pozitivismus nebo jako nadinterpretace. No. Protože já vím, že jsem třeba sám říkal ve videu o Starci a moři, jak Hemingway psal, že to je prostě jenom příběh o starci, který chytal ryby a že v tom nemáme nic jiného hledat. A tam jsem říkal, že prostě ne, budeme v tom něco hledat. Ale Lolita podle mě má jako dost důležité téma nebo dost nosné téma na to, abychom my nepotřebovali zatím hledat nějaké metafory totality. Jo, a myslím, že to ani nejde obhájit na základě toho textu. Co bychom mohli obhájit je, že to je nějaký náhled do mentality tyranie, nebo tyrana, nebo tyranství. A potom třeba dělat paralely mezi tyranem sexuálním a tyranem politickým. To by asi šlo. No a k té formě ještě samozřejmě se často uvádí takovéto klišé, že když teda Nabokov dělal ty úlohy šachové, takže právě Lolita je taky komponovaná jako taková nějaká šachová úloha, ale to už je podle mě takové trošku patetické tohle říkat. No a zmiňoval jsem už na začátku, že ta kniha je samozřejmě kontroverzní a nejenom byla, samozřejmě byla cenzurovaná, to je jasné v Americe, ale jako dodnes je tohle téma problematické. Že? Protože opět, jak už jsem říkal, zkrátka pedofilové v současné době jsou úplně, že je ta nejnižší vrstva společnosti. Ve vězení, myslím, máte lepší pozici, když jste masový vrah, než když jste pedofil. A tak podobně. No a problematické je to taky nejenom tím tématem, ale i tím, že ten příběh je nám podávaný očima toho Humberta, toho jakoby pedofila, nevím, jestli tak můžu nazývat, to je jedno. A že on samozřejmě, my k němu máme nějaké sympatie, jakožto čtenáři. A tady by mě opět jako zajímal, upřímně zajímal váš názor, pokud jste to četli, tak jak on na vás působil.
Protože tady se ty názory dost rozcházejí, že je řada čtenářů, kteří říkají, že mu prostě fandili a že s ním soucítili a že chápali jeho motivace. A zase řada lidí říká, že naprosto iritoval a že jim přišel nesnesitelný a odporný. A mě samotnému přišel jako docela v pohodě. No. Takže nevím, čím to je. Ale zpátky k té kontroverzi. Jo, my nevíme zkrátka, jestli ho vlastně máme spíš litovat, nebo ho prostě odsuzovat, toho Humberta. Odsoudit ho je snadné. Prostě spal s 12-letou holkou. Ale zároveň jsou asi i důvody pro to, proč ho chápat. Jo? Především proto, že on zkrátka si to nezvolil sám, že bude prostě, že ho budou přitahovat nezletilé holky. Ale byl to důsledek nějakého životního traumatu. A tady bych se chtěl vrátit k Samovi Harrisovi. Protože když jsem dělal dílo speciálně o něm, tak jsem se vlastně vůbec nedostal k jeho filozofii a jenom jsem mluvil o jeho politice. A on je jeden z největších zastánců toho takzvaného determinismu. Totiž toho, že my nemáme svobodnou vůli, ale že veškeré naše akce jsou výsledkem jenom náhody anebo nějakého prostředí, ve kterém jsme vyrůstali. Jo, zkrátka, pokud vyrůstáte v rodině, kde máte otce alkoholika, matku s nějakou duševní poruchou a pořád se mlátí a křičí na sebe, tak je zkrátka o dost větší pravděpodobnost, že z vás bude kriminálník, než pokud vyrůstáte v rodině dvou harmonicky spolužijících manželů. Že? A Harris tedy s oblibou uvádí příklad Charlesa Whitmana, což byl muž, bývalý voják, který se vrátil, nevím jestli z Vietnamu, nejspíš z Vietnamu, protože to bylo už někdy na konci 60. let. A jednoho dne vzal nůž, zabil svoji manželku a matku a potom vylezl na věž univerzity v Texasu někde, no a začal střílet po lidech. Myslím, že zabil 18 lidí a 30 dalších zranil. A potom ho teda zabila policie. No a při pitvě zjistili, že měl v hlavě nějaký tumor, který mu tlačil na mozek. A je dost velká šance, že on zkrátka jednal, protože ho přivedl k šílenství ten tumor. A teďka se Harris ptá, pokud bychom jako tohle věděli, a třeba on by to přežil a byl by ve vězení, a vyšlo by najevo, že on vlastně to jeho šílenství způsobila rakovina, tak bychom ho asi těžko mohli poslat do vězení, protože za tu akci nenesl zodpovědnost. A co víc, kdybychom měli šanci ten tumor vyoperovat, tak by asi bylo správné ho nejenom neposílat do vězení, ale ani ho neposílat někam do blázince, že? A prostě ho poslat zpátky do společnosti. Protože on nenesl zodpovědnost za to, že měl tuhle vlastně nemoc. Jo, a samozřejmě už byl napravený, takže by od něj nehrozilo, že udělá znova něco takového. No. A teďka Harris říká, a jako vemte si, že tohle je jenom takový velice očividný případ, kdy fakt máme v ruce ten důkaz v podobě nějakého toho nádoru. Ale teď si vemte, jak my strašně málo víme o lidské psychologii a psychice a jak vlastně vůbec netušíme pořád ještě, jak funguje mozek, že neurověda furt tak jenom hádá a co jsem si tak četl, tak neurověda není ani jako úplně oficiálně uznávaná jako exaktní věda, spíše na stejné úrovni jako psychologie. A mimochodem, pokud jste to nevěděli, tak psychologie je také oficiálně považována za pavědu. Pokud třeba publikujete nějakou vědeckou studii psychologickou, tak za ní dostanete jenom polovinu těch akademických bodů, než kdybyste publikovali v jakémkoliv jiném oboru. Včetně literatury a lingvistiky a snad i nějakých těch vtipných oborů, jako je rekreologie. No a tady prostě Harris teda říká, že bychom se měli jako zásadně zamyslet vůbec nad tím, jak je koncipovaný náš soudní systém. A tady on už opět on to používá k politickým účelům samozřejmě. Jo. On je prostě levičák a říká, že bychom daleko víc peněz měli zkrátka vrážet do těch nižších sociálních vrstev a tím bychom zabránili tomu, že budou lidi vyrůstat v chudých poměrech a tím se sníží počet kriminálníků. Nevím, tohle už mě nezajímá, to je politika. Jo. Ale jenom o tom všem mluvím proto, že ten Humbert na jednu stranu ano, dělal špatné věci, ale na druhou stranu on byl jenom vlastně oběť jednak svého života, věcí, které on sám nezavinil, té smrti té své kamarádky, a taky oběť náhody. Že zkrátka ta náhoda ho zavedla k té Lolitě, která shodou okolností mrška, že byla velice, jak se dnes říká, proaktivní a sama vlastně měla z toho vztahu sexuálního s tím dospělým mužem taky radost. I když tam zase můžeme spekulovat, jo, protože on vlastně uplácel, kupoval různé dárky a sladkosti a komiksy vlastně výměnou za sex. No a druhá věc je, abych ještě teda použil někoho filozofa, o kterém jsme mluvili, zpátky k Foucaultovi. Jo, mluvil jsem o něm 2 týdny zpátky a mluvil jsem o tom, jak Foucault vlastně strašně relativizoval
to, co je nenormální v naší společnosti. Jak relativizoval náhled na kriminalitu, náhled na sexualitu nebo náhled na šílenství. Jak z tohohle všeho vytvořili jenom sociální konstrukty. A vemte si zrovna tenhle případ, jak strašně sociální konstrukt to je. Jo, že zkrátka spát s 12-letou holkou je strašný zločin, ale s 15-letou je úplně normální a legální. Jo. A tyhle všechny hranice jsou stanovené arbitrárně. Myslím, že větší část historie lidství zkrátka 12-leté nevěsty byly úplně normální záležitost, včetně těch sexuálně aktivních. A dokonce je, že v některých částech dnešního světa k tomuhle dochází. Nejenom v muslimských zemích, ale i prostě v Indii nebo v Číně se tohle děje. Takže to, zrovna tato jedna věc je jenom specificky daná naším prostorem. No. A opět, pro boha neberte to jako, že obhajuju pedofily, ale jenom se snažím ukázat, že zkrátka ten Humbert nemusí nutně být braný jenom jako padouch, ale spíš jenom jako oběť. Především společnosti. A všechny tyhle věci jsou dané jenom arbitrárně. Jenom, že jsme se na nich tak jako společnost shodli, ale není žádný vědecký důvod, proč by to tak mělo být. Tak. No a poslední věc, kterou jsem chtěl ještě zmínit. Opět, tohle už bude mimo víceméně Lolitu i totálně mimo střední školy. A je to téma, ve kterém sám mám bordel, takže očividně to po vás nikdo nebude chtít na středních školách. Ale už jsem zmínil, že v souvislosti s Lolitou a s Humbertem se často mluví o tom takzvaném nespolehlivém vypravěči. A tohle je taky relativně nový termín, tuším někdy z 60. let se poprvé začal používat v narratologii, jo, ve vědě o vyprávění příběhu. A o tomhle se vede dneska dost jako divoká diskuze a řada autorů nebo řada literárních vědců říká, že ten termín vůbec nepotřebujeme. A já se začínám přiklánět také k tomu názoru, že ten termín nepotřebujeme. Jo, a tady je problém, teď jsem se teda Humberta hodně zastával, ale co můžeme použít proti němu, je to, že on, jak on je vlastně v té knize postavený do situace člověka, který píše své memoáry, které teda se chystá publikovat a použít je na to, aby se asi bránil, třeba i před tím soudem, aby mohl nějak ovlivnit porotu třeba, tak on si tam občas asi může vymýšlet, že? A my se nemůžeme úplně spolehnout na to, jestli on ten příběh podává pravdivě. Protože podává jednak příběh o sobě, příběh o zločinu svém a příběh, o kterém on ví, že bude eventuálně publikovaný. Jo, on tam dá tu podmínku, že to mají publikovat po smrti té Lolity, tuším, což je velice brzo. A zároveň tam jsou některé znaky, ze kterých úplně jasně poznáme, že teďka buď třeba má problémy s hlavou, protože on ke konci už docela začíná šílet, takže nemůžeme věřit přesně tomu, co říká a několikrát třeba se mu dvě události spojí dohromady, které už předtím byly zmiňované a spojí se mu v jednu událost, takže my už vidíme, jako zrazují vzpomínky. To je obecně typické u memoáru, že jim nemůžeme úplně důvěřovat. A myslím ani těm skutečným memoárům. Protože pokud nějaký spisovatel v 80 letech píše o tom, co zažil ve 20 letech, tak zkrátka ta hlava už vám ty vzpomínky trošku upraví. No. Tady tohle všechno poukazuje na to, že bychom mohli mluvit o Humbertovi jako o nespolehlivém vypravěči. A opět, jak už jsem zmiňoval, tenhle postup vyprávění příběhu je starý relativně. Vemte si třeba už Agátu Christie, že jo? Ta vražda Roberta Ackroyda, myslím si, ta knižka jmenuje. Že to je ta slavná detektivka Agáty Christie, kde porušila jedno z těch pravidel detektivky, totiž, že vypravěčem je vrah. A on, že on vypráví celý ten příběh, ten Shepard se myslím jmenuje v Agátě Christie, a až vlastně na poslední stránce zjistíme, že on je vrah. A nezjistíme to od něj, ale zjistíme to od Poirota. Že? Takže tohle jako není žádná novinka. Ale jo, jsou i další autoři. Zmínila jsem Sapkovského. Jo, v Zaklínači se s tím pracuje strašně moc. Tam je strašně moc částí, kde buď víte jistě, že to vyprávění je nespolehlivé, protože se změní ta vyprávěcí osoba a vy o té osobě víte, že zkrátka má tendenci k tomu si vymýšlet, když vypráví, že Marigold, nebo třeba zjistíte až jako po několika dílech, že třeba některá z těch prvních povídek ze Zaklínače byla taky jenom mystifikace a ani nevíte původně, že ji vypráví ten, kdo ji vypráví. Jo, tohle je strašně komplikované. Jo, v české literatuře Lucie Faulerová a Lapači prachu je kniha, která je podaná nespolehlivým vypravěčem. Ale na druhou stranu tohle asi jde aplikovat jenom situaci, kdy vypravěč je sám hrdina toho příběhu. No, opět ten termín znova vám ho řeknu a pokusím se vám ho dostat do hlavy. Pokud je ten vypravěč homodiegetický, no, pokud on je sám součástí toho fikčního světa. Ale pokud je ten vypravěč heterodiegetický, pokud on není součástí toho světa, jo, je R-formový, tak tady už mě přijde, že nemá vůbec smysl tuhle kategorii uplatňovat. Jo, že
Protože ve chvíli, kdy třeba je v té knize něco nelogického, co se odporuje, ale zároveň to je podané tím nějakým rádoby vševědoucím vypravěčem, tak tady už prostě nemáme šanci zjistit, jestli to je jenom nespolehlivý vypravěč, nebo jestli to prostě jenom nespolehlivý autor. Jestli ten autor knížky neudělal chybu. A tak zase použiju Harryho Pottera z těch potřeb, že předpokládám, že to všichni četli, tak pokud tam teda ve čtvrtém díle na konci Harry nevidí ty testrály, jak táhnou ty kočáry, přestože je má vidět, protože už viděl smrt, tak zkrátka asi těžko je to nespolehlivý vypravěč. Jo? Asi těžko před námi ten vypravěč tají, že Harry je ve skutečnosti viděl. To je jenom chyba autora. Takže u toho R-formového vyprávění podle mě nemá smysl to uplatňovat. No pokud ta kategorie nejde uplatnit na oba typy vypravěče, na R-formového i ich-formového, tak podle mě nemá smysl z toho dělat kategorii. Takže spíš by možná bylo lepší pracovat třeba s termínem jako nespolehlivý mod vyprávění. Nebo prostě jenom postava, která podává příběh nespolehlivým způsobem. Ale opět, jak říkám, sám v tomhle nemám úplně jasno a ještě jsem se nenačetl do studií na to, abych o tom mohl mluvit. Zmiňoval jsem Lucii Fowlerovou, spisovatelku a bohemistku. To je shodou okolností i moje kamarádka stará a teda nemladá, ale jakože už jsme dlouho kamarádi. A ona na tohle téma píše disertaci, takže kdyby se mi povedlo ulovit na podcast, tak by to bylo super, ale ona je v Praze a furt někde lítá a nemá čas, tak to nemůžu asi úplně slíbit. Tak. No a to je myslím všechno, co jsem chtěl k Lolitě říct. Aspoň doufám. Takže jestli se vám dolíbilo, dejte like, dejte odběr, komentujte, sdílejte, pište recepty, pište mi o letadlech, o autech, o tom, co jste včera dělali, co budete dělat zítra. A teďka vážně mi napište, jak na vás působil ten Humbert, jestli jako sympaticky nebo nesympaticky. A samozřejmě, jako obvykle, nás můžete podpořit na Patreonu, což mi připomíná, že příští díl se podíváme na Jáchyma Topola, což je, nechci se chlubit, ale další z českých spisovatelů, se kterými se znám osobně. A nemám ho moc rád, takže doufám, že se na to video nepodívá, ale nejspíš ne. Myslím, že ve svém věku už má jiné věci na práci.